Pouštím. Tak čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u tohoto zakončení našeho... u tohoto zakončení Let's Buildu. Nebojte se, nekončí celá série, končí jenom minisérie, která se jmenovala Treehouse, neboli Dům na stromě. A teďka jsme tady asi... co? 3/4 hodiny. Hráli za kamerou a ukážeme vám, co jsme tady nejenom postavili ve videích, ale co jsme postavili teďka za kamerou, je toho celkem dost. Pak jsme se tady byli ještě trošku poohlídnout a trošku jsme přemýšleli nad budoucností tohoto světa, že ano? No. Tak jo, čili asi to můžeme jít ukázat, ne? Mhm. Čili já si pouštím stopky a tento projekt jsme zakončili dneska, čili to znamená 10. července o 11:30 dopoledne. Tak jo, F5 a ukáž, jaký je, co jsi tady postavil. Teď jsme tady u našeho domečku na pláži. Tady to všechno znáte, to už tady je hodně dlouho. Tady ta cesta. No, ale nova je asi odstaď, jo. Jo, mám pocit, tady se kryt teďka dopoledne, hnedka jsem se připojil na serveru, tak postavil tady tu cestu, to jsem u toho ještě nebyl, tady nikdy jsem se připojil, když byl tady ty zatáčce. A tady to jako spolu s naším prvním domečkem na Treehouse. To je vlastně ta část, kterou jsem tady postavil, že jsme nejdřív byli v té džungli, a potom jsme se dohodli, že budeme tady na tom světě, čili já jsem to tady potom přestavil. Tady jsem to tady přestavil takhle. Okay, čili jo, když tak po žebříku a to je jenom takový mezipatro, počkej, musím sám říct, hop, jsem tu, když tak běž. Já si musím ještě na chvíličku. Tak to, musíte prostě tady, hop. A tady je náš první domeček, tak jsme trošku vymysleli design s listím. Myslím, že se to celý líbilo. Takhle to listí, tady ty čes. Co to vlastně bylo? Bo. Jsem si zkoušel ten modern texture pack. Jo. Tady takhle prostě jsme udělali zelený sklo. Tu. Mm-hmm. Tady je taková mini místnostka, takový posezení tu je. V česce, něco v té česce? Není. Ne. Tak jo, čili tady je takhle. Malý mini posezení. A tu, potom co jsme hnedka v dalším díle, jsme začali dělat tento most. Tenhle most, čili je to následovně. Normální dřevo, stone bricky, na tom plotky, jeden plotkový sloupek, normální listí a house slaby na vrchu, plus ještě jedny house slaby nad tím. A vždycky obě dno jsou točky. Ano. Čili to bys tomu taky řekl, tohle byl tvůj nápad, tenhle design? Tak si myslím, že se mi celkom podaril. Jo. Díl, když jsme to začali stavit, tak to má docela dost lajků, má jsem tuším nějakou 8 lajků. Už je to docela dost. Tak jo, tady. A tady je první odbočka, tam půjdeme za chvíli, nejdřív půjdeme, jak jsme to stavili postupně, čili to znamená, potom jsme postavili tenhle domeček. Měl zase taky nápad tady s tím designem, já jsem to jenom stavil, on říkal. Ty máš teda, který je texture pack? Flows, to je jen Faithful. Tak to vlastně vyzerá dobře ten dom. Jo, vypadá dobře. S tými cracket, s tom brickmi. Tak já to však potom na konci ukážu, jak to vypadá s tím. To je jaký vlastně? To je Flows nebo Modern nebo já teďka nevím, to už plete. Flows. Jo, čili tady je takhle, že když jste udělal nějakou takovou mini kuchyňku nebo je to nějaká kuchyňka, ne tady to? Mhm, to je taková lampa. Jo jo, na kaktusu. Tady má ložnici, máš tady něco? Ne. Ne. Co jsou vříky, dobře ty, televize dokonce, wow. Také poličky. Jo, tady se jde nahoru. Tu. A my jsme na tím tady za díky udělal počítač. Tu hrať Outlast by som nechcel. Se někdo zlakne, se zdrbe dole schodmi. A se pováme. A udělal jsem to moc dobře. Tady je výhled takhle. Máme na ten práš první domeček a tam je domeček na pláži. To je nejslavnější projekt v té série. Hm. A taky nejdelší. To byli jsme to asi nejdíl. Nějak tu štěvo nás dílu jsme to stavili. Jo, čili tady jsme to ukazovali, co to tu je? Jo, mříže? Tak je to, tu. Design trošku. Mhm. Tady je taky duch nápad to schodiště tady. Čili já zavřu dveře, dobře. Taky. Tak jo, tady, a tady jsme udělali teďka, nedávno jsme tady udělali odbočku, čili tam ta odbočka vede, použiš to? No, k dvou domům. Jo, jo. Tady je jedna odbočka, ta je nejmladší, spolu s tím domem, co tam je. Ale předtím jsme tady udělali jenom takhle to vedlo, tady takhle přes řeku jdete, kde je ta řeka?
No, někde teďka pod náma, daleka jsem přímo není, takže tu. Jdete, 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 tady se trošku to sice mění biomy, takže to listy je takový ošklivý. My tady jsme v savaně aktuálně a tady, to jsme vlastně udělali minule tady ten design. Čili, jakhle zatím zase udělal nápady z ghoststone na kaktuse, tady jsou nějaký věšáky, zatím tam tady nic nevisí. Jsou nějaký oblečení, čepice, boty, obraz. Taková bojovná náhrada v tom obrazu. Za kým myslí? Za šátek. Za slipy pořádně. Do průvanu. Za vajíčo. Tady dali jak to. Pojď. A my tady jsme jako vymysleli takovou zeď, no. Byla to myslím si celkem dobře, takhle. Tady je, to co tu je, takový posezení, kafíčko. Dobrý kafíčko. Tak jo, a tady teďka kam půjdeme, tak to je zase můj nápad. Taková ložnice, tady jestli si pamatuje, tak mě tam tady minule ze kýrbo bouchnul, že jo? To nebylo v pláně. Good night. Tady jsem si vymyslel takový do ložnice, takový pěkný kytičky, obrázek. Pozri. Jsem v kaktus. Oj, tady nic není, to taky ne. Měl jsem si něco přidat. OMG je to, co tu počkej. To, co tu je OMG, pozeraj. No, ale taky to už všichni znají, to už je mainstream. Hory mi. No, to mi si ukázalo tolikrát, že to všichni už znají na spamě. Já ho nevedí, to už bylo já, to jsme ještě neřekali, takže v popisku tohohle videa budete mít save, takže zase ke stažení, budete mít to na tady save ke stažení. Na našem bookit serveru, ano. Tak jo, a teďka jdeme sem. A půjdeme tam na tady poslední odbočky, která vede k domu, který jsme teďka vlastně skoro celý udělali za kamerou vlastně. Pokud si někdo pamatujete, tak v minulém díle, když jsme to ukončovali, tak byly jenom stěny a okna. A teďka vám ukážeme, co jsme tady udělali. Takže tady jsme si trošku hráli s designem. A v tom chodě tady jsou schody, aby se ty skla nespojily zbytečně. Ty plotky jsme o jeden posunuli, protože předtím byly místo tohohle skla. A tady jsme teďka udělali takovýhle design. Tu. Já jsem dělal tuhle místnost, Zeky dělal tuhle místnost. Tady jsme dělali balkon, ten jsem asi o dva bloky teďka zmenšil, aby mě tady vycházely ty air sampy. Já jsem robil tuto místnost, si robil tuto stěnu. Vlastně si potom robil tu a já tu. No, a pak jsme si ho vlastně prohodili, takže teďka jen ti ukážu, co udělal Zekir. Takhle. Jsem udělal takový trošku design. Tak ho napadl jsem dát ty schody, takže myslím, že jsem mu to povedl s těmi schody. Je na druhou stranu by se dodal, tam jsou ty lampy, takže. Tak jo, a teďka chceme podívat, co jsem já tady udělal za design. Původně jsme plánovali, že tady nebude žádný design, že tady uděláme jenom... to mě to dobře buklo. Že tady bude jenom... jakoby, jenom ty stěny, ale potom jsme si tady dělali takovýhle design. A ty tři věci to vymyslel Zakir, ale já jsem si tady udělal ty postele, knihovnu a kytičku. Tak jo, teďka půjdeme na balkon a ukážeme, jak ten baráček vypadá zvenku. To byl Zekirův nápad, ta střecha, takhle nadizajnovat, čili já se zatím koukám dolů, abyste to neviděli a... hop, takhle to vymyslel. Takže tady jsou Dark Oak po obvodu a vyplnění to je kvarcem. A když se tady teďka proboudám, tak tady ještě takhle, nad stropem a tady takový okýnko. Tak, a tu na bokoch jsou ty schody dvakrát takto urobené. Že vlastně... tak to schod, aby to, že takto by to vyzeralo dost blbo. Jo, a navíc by tam ani nesedělo. Takže, tak to... jo, to dělá Zekir tu střechu. Já jsem to jenom tady potom pomáhal vyplnit, ale vymyslel to on. Že já odnovím den. Ale jako když se na to podívám, tady takhle, tady odtud, tak mě trošku připomíná takový ten alpinský styl, ten baráček. Prostě jak tam je udělaný, ty barvy, jak je to prostě takový, jako ty domečky v těch Alpách, takový ty vysokohorský chaty. Já to trošku připomíná. To asi bude tou vlnou. Tady je teďka tenhle ten domeček a já když se teďka přepnu do... co jsi to říkal za texture pack? False. Tak uvidíte, jak vypadají ty cracked stone bricky. To jsme vlastně stavili v tom texture packu, v tom false. A vypadalo to celkem hustě s tím. Takže já se teďka přepnu a zároveň by mě zajímalo, jak vypadá ten, ten vlněný domeček, tady ten poslední. Já jsme vlastně skoro celý udělali za kamerou teďka. Někdy skoro za tu hodinu. O, tři čtvrtě.
Tak já mám ten faust, takže to vyzerá Jo. trošku. Vejka Minecraft neodpovídá, takže to, se mi to přepíná. To co to bude moc sekat? Nemalo by, mě to jde v pohodě. A jak bys si zhodnotil tady ten projekt zatím, jak se mi to přepne? 10 z 2. Ne, tak já myslím třeba, co bys k tomu ještě řekl, nebo... Tak myslím, že to vyzerá dost dobré, že se nám to podarilo. A když někdy nám věci nevycházely, jako v tom tu poslednom dome, že tam ty stěny jsou trošku krivo. Ano, když no, se to počal jsem vymyslel. Prostě nějakým načrtnu. Tak a nakonec jsme to nějak spravili. Tak tam by trebalo zväčšit, jo, jedna ten dom do jedné strany. To myslím bylo doprava, když se jako díváš od balkónu. Tak ta pravá strana je myslím menší. A to si ještě jako dělá diváci v sejmu. Říkám, to jenom díle, teďka si to zálohuju ten svět a uploadnu to potom na úrož, to by mě zajímalo, kolik už to bude mít. Kolik tak typuješ? Tak se přepím, pane bože, tak dlouho trvá. No, tak aspoň 5, 10. Jo, tak konečně se mi to přepnulo. Kuh. A takhle to prostě vypadá, ty krakec v tom briky vypadá tady v tom mnohem líp, že jsme to stavili tady v tom a vypadalo to potom takhle, ten domeček. Myslím si, že to vypadá možná v tom líp. A kdo se mi padal ten mostík taky. A ten vlněnej ukáž, to mě docela zajímá. To jsem ještě neviděl v tom. No, ty skla se vám hodí. Mě trošku sice možná člověk to vidět ty páčky. Tady v tom boku někaj si. Já tu. To tam to. Nikdo nevidí. Tak ale stejně není přístup nahoru. Takhle. Takhle to vypadá venku, ten vnitřek. Přece to vypadá ten další dom. Kde? Kde jsi? Jo, tam si. No ale jako vypadají prostě ty krakle z toho briky. Vykáme tak v tom texturpeku to vypadá pěkně, proto jsme tam ten domek vlastně udělali skoro celý z toho, že jsem tenkrát hrál na to a vypadalo to hezky. Tak jo. A teďka... Co to ještě chtěli? Jo, tady je taková speciální česka, či já si už pustíte hvězdičku a co tam je v ní? Tady? A taky, co pak to je? Tak... Tak počkej, čekej, ještě to neodpaluj. Jo, Gear. Počkej, já něco zkusím, jo? Je to je, to nechci, tady je to. Sleduj. Zatím to ještě do toho nedávej. Já něco si zkusím, takže... Jako vela jich nie je. Já vytvorím ještě další. OK, takže já si tady půjčím páčku, půjčím si redstone. Tak. Tam něco v tom je? Není. Doufám, že to bude fungovat, že to vystřelí. Počkej, je tam takový pěkný na obvod napadl. Původně jsem myslel, že bychom to udělali kolem celého. Teď to bylo prostě kolem celého, potom bychom jenom zmáčkli páčku a postupně by to vystřeloval ty rakety. A to by bylo hodně, hodně raket. Je tam přidám ty efekty. To je okay. Tak to už tak naskle. Je toho kolik? Jsou toho 4 dispenzy, tak to si člověk zkus nějak potom rovnoměrně do toho rozdělit. Tak. Jo, vycvakne to, takže to je dobrý. Teďka vlastně všechno, já si to vlastně zálohuju ten svět až teďka, čili tady budete mít ty rakety v tom. Tady to můžete klidně odpálit. Nějak osvícený provizorně. A já si jdu malinko dál, aby se mohl sledovat, jak to taky odpálí. A natočit to. Takže nějak takhle by jsem byl tu, od se to vypadá ten projekt, prostě počkej, si vyscreenu R2. Tak, mám screen. To... Pěkná hudba mě začíná hrát. Už to tu dáváš? Protože se až taky zmáčkní páčku. Testováno, mělo by to vycvaknout. Hustě. No, že to musím stále. To dělat hrát třikrát. Pěkný. Tyhle, to vypadá drsně.
Víš, co mi to trošku připomíná? No. Ten Sky Park. Novoroční ohňostroj. Pamatuješ? Mhm. Tak dobrý, já si myslím, že asi už to došlo. Mhm. Tak jo, či já si myslím, že asi dobrý, ne? Mhm. Tak jo, tak lidi, mi to teda pro dnešek ukončíme, děkám za skvělnutí, doufám, že se tady to kratší video líbilo, máme nahráno to byla 4 hodin, takže to je už tak průměrná délka toho World Touru, tak a zase někdy u dalšího projektu. Ahoj. Čus.